Miss České republiky. Dneska zase další miss. No, to bude. Nezbývá nic jiného, než se těšit. Tak jdeme. A budeme čekat. Samozřejmě, jenom než čekat nebudu dělat. Přestávka ještě. Přestávka. Po přestávce se sešla porota. Tak, porota začala přicházet pomaličku. No určitě dneska vyhrála každá modelka, co se zúčastní. No já myslím, že také. No, já jako má sestra. To je hruza. Já jsem takový osvěžený z vody dnes. No tak si jdeme představit první modelky. Za chvilinku. Minutku ještě dáme po minutě. Takže vítejte na dnešní Miss Univerzit. České republiky univerzit. A dnes si ukážeme naše modelky. Takže první nastupující paní Petra. Dívte se, jestli převítne má křídla. Tu Miss určitě vyhraju já, ne nikdo jiný. No, děkujeme. No, nemáte zač. Bingo. Takže vy se říkáte bingo. Nic důležitá. Druhá soutěžící. Rošice Naja. Natáša. Nebo Naja? Nebo Naja? Naja. Tu soutěž vyhraju já. Takže. Další soutěžící, třetí soutěžící je paní Mia. Já to vyhraju, jsem nejkrásnější tady z těch. Taky jste ukázala lapku, děkujeme. Já jsem nejhezčí. Ne, já jsem nejhezčí, já. Dáme si celou přestávku. Ještě dvě. Po přestávce. Vidíte zpátky u Miss České republiky univerzity. Takže představíme si čtvrtou soutěžící. Eleanor. Já to vyhraju, mám krásnou mahli, taková tohle třpitivá. Vy to nevyhrajete, ty jsi hnusná, i ty jsi hnusná. Ano. Tak a pátá soutěžící, Blajsky. Dobrý den, já jsem tady poprvé a moc těším. Přeju všem štěstí a úspěch. Ano, tohle bych řekl i já. Nejkrásnější z České republiky. To nejsi. No jo, tak nejsem, no. Jdeme na první soutěž. Dáme si přestávku. Takže čau u další části našeho modelingu.